Krásné odpoledne, máme skoro 12.30 třeba. My jsme se dokoupali ven, dneska je neděle, že jo? Tady je ten slov. No, do kterého jsem vrazila, ale už je to dobrý. A my tady jdeme na metro a jdeme do Japan Town, prostě do japonského města nebo čtvrti. A tady se něco odehrává. Nevím co. Palci. In addition to individual forms, we also have two-man sparring forms. These help develop the students' timing, help them understand how to use the techniques. So this is a two-man Shaolin slash sparring form. Cukrovou vato. Pravý japonský. Cotton candy. Yum. Teď rozdělili, on viděl, že mu jede autobus, on jede s kamarádama někam a já jdu do Starbucksu a nechal mě tady někde prostě na ulici, tak vidím, snad najdu to, co hledám a jdu teď na Starbucks, jako vždycky refresh. Já vždycky, když nakupuju, tak já prostě úplně zapomenu vlogovat a musím se soustředit jenom na to nakupování. Dneska jsem si koupila něco v H&M-ku a v American Eagle. Dohromady jsem si koupila 4 věci. Ale celkově jakoby na oblečení jsem si koupila ponožky, takže 3. A to už vám v dnešním vlogu neukážu, aby taky mohlo být něco v haulu. Ale ten haul už je natočený, to bude hned další video. A tadyhle, co tam ještě ale nebude, takže to bude až v dalším vlogu. No a já už teď jdu na metro a jedu domů. Vůbec nevím třeba jako, co si dám k večeři. Já nemám nic, ale nemám nějak hlad, tak asi se obejdu bez večeře. A jedu teda na metro, to jede asi 30 minut, no do hoďky jsem doma, řekla bych, že spíš tak za 40-50 minut. A teď je 7:30, nebo 7:45, něco takového. Já jsem dneska řekla, že nebudu na večeři, takže mám smůlu. Možná si tam přijdu dát, si náhodou nemají něco dobrého. Tak jo, tak já jdu na metro.
Tak já jsem teď vystoupila z metra a ještě mě napadlo, že vám zodpovím pár otázek, na který se mě ptáte úplně strašně moc. Za prvý, kolik tady je hodin, to se mě ptáte neustále. Dá se to teda úplně jednoduše najít na Google, ale je to minus 9, takže tady je teď 8 a u vás je nějak půl pátý. Jakoby teď je půl. No prostě je to minus 9. Další otázka. Proč se mě ptáte na to, odkud mám tyhle boty? Kolik stály ty boty? Kupovala jsem je ve slevě v Mangu a bohužel se obávám, že už tam nebudou. Ale jsou z Manga, můžete se kouknout, stály 500. Takže to je další otázka. Potom se mě často ptáte, co si dávám ve Starbucksu. Pořád dokola si dávám Venti Berry Refresh. Vždycky. Jmenuje se to nějak Berry Herbal nebo něco takového, ale když řeknete Berry, tak oni pochopějí. Takže na to se ptáte. Potom, co je to za písničku? Já jsem ji teda změnila, ale ta předtím se jmenovala Push. Ale od koho to si teď nepamatuju, ale vím, že to byla Push. No a to jsou, myslím, otázky, na které se ptáte úplně nejvíc. Jela jsem sem kvůli angličtině a učitele jsou anglický. Někdo se mě ptal, jestli máme český učitele. Kdybychom měli český učitele, tak sem nejedem, to už rovnou můžu zůstat ve škole. A to je asi nějak všechno, na to se ptáte vždycky nejvíc. Takže já tímhle ukončím celý vlog, protože už jsem skoro doma a hrozně mě bolí ruka. A už stejně nic dělat nebudu, ještě musím se stříhat nějaký videa. Tak se mějte krásně, doufám, že jste si užili vlog, užijte si dnešní den a mějte krásný den. Ahoj, nemůžu vám zamávat. Ahoj.